Je tu čtvrtý díl soutěže Hledá se lídra. Snažíme se hledat a najít mladé a aktivní lidi, kteří chtějí měnit svět okolo nás k lepšímu. Po minulých kolech máme v semifinále tři soutěžící. Zdislavu, Viktora a Matěje. Naši semifinalisté dostali další úkol, vybrat si politika a diskutovat s ním na téma, na které mají opačný názor. Jak se jim to podaří? A i dnešní díl Hledá se lídr pro vás budeme společně s Kovim komentovat. Takže není na co čekat, pojďme se na to vrhnout. Jo, tady jsem se chtěl zeptat, protože kdyby šla do mě hodně, že studovala, vím, že studovala Karlovku pedagogickou fakultu a chtěl bych se jí zeptat, jak placení školného v té době by ovlivnilo její rozhodnutí studovat na vysoké škole. Už je to zase otázka. Je to špatně, jo. Už je to zase špatně vůbec, jo. Tak, už takový pochopil, to je pan Boubal, který bude těm soutěžícím pomáhat dělat rozhovor s politikem. Okay. Tebe taky někdo školil, než jsi dělal rozhovor? Ne, dobře. Já jsem sám sobě panem Boubalem. Jednak dáváš prostor jí, ty se ptáš, ty v tu chvíli vlastně neříkáš žádný svůj názor a ten svůj prostor nevyužíváš. Jsem trochu napjatý a jsem zvědavý, jak paní Semelová bude reagovat, protože jsem si zkoušel předvídat, jak by mohla reagovat na mé otázky, tak jsem trochu připravený, ale zaskočilo by mě, kdyby odpovídala jinak, takže uvidíme, no. Marta Semelová je členkou Komunistické strany Čech a Moravy. Patří k nejvýraznější i nejkontroverznější představitelce českých komunistů. Ať už kvůli výrokům ohledně justiční vraždy Milady Horákové, nebo obhajobě prvního komunistického prezidenta Klementa Gottwalda. Matěj si jako téma vybral zavedení školného na vysokých školách. On je pro, Marta Semelová proti. Školné v určité výši by mohlo pomoci vysokým školám k tomu, aby si i studenti přispěli na lepší kvalitu vzdělávání, na lépe ohodnocené učitele třeba, protože vysokoškolští učitelé taky dostávají velmi nízké platy. Já jsem proti jakékoliv formě školného, ať už přímé nebo odložené, o kterém se také mluvilo. V žádném případě by to nemělo být z kapes studentů. Doba se mění, ty výzkumy, které byly provedeny, doby, kdy studenti šli kvůli školnému do ulic, tak to bylo v roce 2012. A jak jsem řekl, teď byly ty výzkumy provedeny znovu a studenti už jsou ochotní jistou formu školného zavést a platit. Proč Marta Semelová? Ona má a měla poněkud ostré argumenty proti školnému a myslím, že byla jedním z těch největších zastánců toho, aby školné nebylo, a proto jsem si ty argumenty chtěl vyslechnout. U těch studentů, jejichž rodiče mají maturitu a pocházejí ze sociálně ekonomicky slabšího prostředí, tak se odhaduje, že až 1/3 těch studentů skutečně bez toho, aniž by pracovala, tak by studovat nemohla. Proč jste se na to prostě nepřipravil tak, aby ona musela minimálně s vámi nějakým způsobem ten rozhovor vést? Já si nemyslím, že ten rozhovor nebo ta debata měla být konfrontace a vyložení nějaká v úzovkách hádka. Proto jsem s tím jsem tam nešel, šel jsem s tím tam proto, abychom si vyměnili naše názory. Kovi, tady ti posílám můj názor, můžeš mi dát svůj. Já ti tady předávám svůj názor. Děkuji, výborně, vyměnili jsme si názory. Já myslím, že to je nepochopení konceptu rozhovoru jako takovýho, což vždycky musíš představovat jakousi opozici a druhou stranu, abys toho člověka konfrontoval s tím, proč si to myslí a proč to vůbec říká a tak dále. Tohle bylo, Marto Semelová, řekněte mi, co si myslíte. A díky tomu je to prakticky nesledovatelný. Bylo to trošku nuda, no. A zároveň si myslím, že jsem nemohl reagovat jinak, než tak, jak jsem reagoval. No to jste teda mohl. Mohl jste tam třeba přinést nějaký argument. Já se domnívám, že těch argumentů tam bylo několik. Asi 3. Ano, jeden pořád dokola. Co jsem během té krátké naší debaty zaznamenal, tak jsem z tebe cítil tu nervozitu, určitě. I to, že vlastně se začneš smát a ten smích, ano, to je přesně ta reakce, je nějaká obrana proti nervozitě. Ale to protože nejste Jiří Zimola. Jiří Zimola je čerstvým statutárním místopředsedou ČSSD. Pracoval také jako starosta Nové Bystřice, hejtman Jihočeského kraje anebo poslanec. V současnosti je i vysokoškolským pedagogem a jedním z hlavních vyjednavačů nové vlády hnutí ANO a ČSSD. Zdislava si k diskuzi vybrala téma vliv ČSSD na politickou kulturu v souvislosti s jednáním o vládě. Já se bojím, že nebudu schopná ty informace nebo to, na co se chci zeptat, dát nějak třeba do širšího kontextu, že mi třeba něco odpoví
a já nebudu schopná si tu odpověď hned zařadit do nějakých souvislostí a vypadne mi třeba takhle klíčová další otázka, na kterou bych se mohla zeptat. Já bych trvala na tom, aby prostě nebyl premiérem za každou cenu, aby tam nebyl trestně stíhaný člověk a k tomu by se pak podle mě otevřely dveře jako dalšímu sestavování vlády. Jenom všimně si, jak ten Zimola na ní sedí takový jako nastoupený vlastně, ne? Že on tam jako to a on já jsem Zimola, ty se zdíš. No, jo, jo. Ne, ty máš triko jako Zimola, já ho dostaneš. No. Jo, tak já jsem taky když prostě. No, je to takový jako, přichází si pro lekci vlastně od politika, no. Vy mi tu vlastně říkáte, že bych jako představitel sociální demokracie měl na pomoci vytvoření té takzvané demokratické vlády bez trestně stíhaného premiéra, protože v ten moment do té vlády rádi vstoupí občanští demokraté, ti to deklarovali, Starostové a nezávislí, KDU, ČSL. Ale pak už tam asi nebude sociální demokracie. Takže vám jde o politický, jako o politickou moc? Pana Zimolu jste si vybrala, proč? Protože to je místopředseda ČSSD, je napojený na pana Zemana a vyjednává o vládě, tak proto. A proč jste si vybrala to téma vliv ČSSD na politickou kulturu? Myslím si, že jsou teď v roli, kde můžou jako určovat, kam se jako Česká republika bude, jako bude směřovat. Teď se to zdá jako krátkodobý, ale jestli tady bude vládnout 4 roky, tak nejenom pro mě, ale pro 70% voličí, to je obrovský problém a Bůh ví, kam nás jako ta jeho vláda zavede a hlavně i vaši stranu. Podle koalice z minulých let, tak on furt říkal, no já jsem tu koalici ani nečetl a vlastně jako vás jen vydojil, tak právě, není to právě i vaše budoucnost, která by vás měla zajímat? Ano, je to budoucnost všech nás, ale přiznejme si, nevidím tady u vás žádnou křišťálovou kouli, na základě které byste mohla věštit. A já také nevím, třeba máte pravdu. Znovu říkám, sociální demokracie není tím, kdo o tomhle rozhoduje. Je to hnutí ANO, je to odpovědnost hnutí ANO. Ale přijde mi, že něco jiného říkáte a něco jiného činíte. Myslíte s tím trestně stíhaným politikem? No a celkově s hnutím ANO, protože dělá personální čistky úplně všude a všichni tomu jako přihlíží a zároveň... Takže chcete vy jako mladý člověk, aby tady vznikla vláda opřená o komunisty a o, jak jim říct slušně, nacionalisty? Ale teď jsme se sami přesvědčili, že hnutí ANO prostě z SPD nechce být. Můžete to tvrdit tak rozhodně? Co jste vlastně od toho jakoby čekala? Že ho přesvědčíte, nebo že on vás přesvědčí, nebo vysvětlí? Mě zajímalo, jestli fakt té straně jde o politickou moc, kapitál, protože oni kdyby na tom fakt trvali, tak si myslím, že by jako mohli s něčím pohnout, ale on tam sám říkal, no, ale my bychom jako otevřeli strany ODS a tak. Jak myslíte, že to tedy dopadne s tou politickou kulturou v Česku? Asi moc jako dobře ne, no. Co si myslím, že by ti ještě pomohlo v tom, o čem jsem hovořil, aby ten tvůj projev nebyl konfrontační, aby bylo vidět, že tě to téma opravdu zajímá, takže budeš se snažit aktivně naslouchat druhé straně. Já jsem si vybral paní místopředsedkyni z KSČM, protože si myslím, že ta pozice právě poslance jako v KSČM tak je dost specifická v tom, že tam je jako téměř jistota, že se neshodneme. Na druhou stranu je tam poměrně u paní Korešné zvláštní to, že ona není jako klasická komunistka, že vlastně nevyrostla za komunismu. Není klasická komunistka, protože nevyrostla za komunismu, je taky vlastně vtipný, jo. No ne, tak v 81. tak vyrostla, jako. A tak kolik je? 8 jí bylo za revoluce. Vyrostla, 8 let rostla za komunismu. Kateřina Konečná je nově zvolená místopředsedkyně KSČM. Narodila se v roce 1981 a svého času byla nejmladší českou poslankyní. V poslanecké sněmovně vydržela 12 let, od roku 2014 je europoslankyní. Viktor si vybral téma politické angažovanosti mladých lidí. Shodnou se. V poslední době byla tady ta demonstrace, která nesla název Výjdi ven, byla to vlastně ta studentská stávka. Bylo to vlastně proti vládě, proti vlastně způsobu vládnutí Andreje Babiše. To byl stejný přeřek, jako měl pan prezident. Angrešta Babiše? Andreše Babiše. Andreše, aha. A mně by se líbilo, kdyby se chytla přezdívka Angrešt. Angrešt Babiš. Angrešt Babiš. Takový pichlavej, jako nebo proč? To by, no, takový prostě divný, takový nudný, takový, že ho nechceš. Ale uvnitř je sladký. Uvnitř je sladký. Ale i proti tomu, aby například se na
na tom na vládě nepodíleli hnutí, jako je SPD nebo strana KSČM. Je právě ne přímo od vás samozřejmě, ale opět od některých vlastně představitelů těchto stran, tak slyším, že vlastně studenti tak by se neměli k tomu vyjadřovat, pokud nemají něco za sebou, pokud nemají nějakou ruční práci, hodně se stěžovali taky na to, že je to v době vyučování, to znamená, že by prostě měli se radši učit sedět v lavicích. Víte, to, já jsem jako možná jeden z mála politiků, který chodí na přednášky na řadu středních škol, když ho pozvou teda. A držím se dost striktně toho, že by škola měla zůstat apolitickou. Ona chodí na přednášky do škol. Ale chce, aby byla škola apolitická. Jo, zajímavý. Tak tam třeba mluví jenom apoliticky. A co tam jako říká? Nic. A ten sedí 40 minut a pak jde pryč. Tak se dělá apolitická přednáška. Jestli, když přijde komunistická europoslankyně. A stejně tak musím říct, že u téhle demonstrace mi překvapilo, že to bylo v rámci vyučování. Jakože si myslím, že to do toho tak úplně nepatří. Pro mě by daleko větším ukazatelem bylo, kdyby ta demoška byla v 5 večer a opravdu by se vidělo, kolik lidí má zájem, anebo kolik lidí má jenom zájem prostě v té škole jako ve 12 zmizet. V tom souhlasím, tady s paní europoslankyní, hlavně v tom důvodu, že vlastně, kdyby tam ty studenti zůstali o 5 hodin díl v té škole, tak by se taky naučili prostě o zločinech komunismu. Třeba. A o tom, že komunisti stříleli lidi, když prostě utíkali přes hranice. Dalo by se to prakticky. Jo, takže potom by byli jako vzdělanější. Vlastně. Takže paní europoslankyně má pravdu. Má velkou pravdu. Kdyby se konala, jak třeba říkáte, v 5 večer ta demonstrace, tak já si na druhou stranu nemyslím, že prostě by to mělo takový efekt, jako že to je ta studentská stávka. Je vám nepříjemný být s někým v konfliktu? Určitě ne. Já jsem ji primárně nevnímal jako že tam měl být, nebo že prostě jsme se měli prostě o něčem přesvědčovat, nebo že jsme měli do sebe šít. To měla být asi jako diskuze, ze které jsme se měli něco dozvědět, jenom taková už jenom z mé strany. Poznámka pod čarou, kdyby studenti odpoledne stávkovali, nebyla by to velmi pravděpodobně stávka, protože tou dobou školy jsou zavřené, že jo? Porota měla velmi těžké rozhodování. Jeden postup byl jasný, ale jak vyberou celkem dva finalisty? Protože je nepochybně inteligentní, tak přece musel vidět, že se mu to jednoznačně nepovedlo. Jako vyměnit si názory mohli ve dveřích napsaný na papíře. Jeden z vás dneska nepostoupí. Napínavější to můžu udělat ještě tím, že řeknu, že finále bude genderově vyvážené. Takže do finále bude jeden muž a Zislava. A Viktore, tentokrát nepostoupíte. Vybrali jsme jako toho, kdo nepostupuje, Viktora, tím, že jsme vlastně přihlédli k tomu, jak si vedl v těch předchozích kolech a tam se nám zdá, že o malinko lépe se dařilo Matějovi, ale bylo to opravdu těsné. Dnes naposledy rozhodla porota o tom, kdo postoupí dál. Příště už vyberete letošní vítězku nebo vítěze vy, protože Zdislava a Matěj se příště utkají ve finálové superdebatě. A o čem se budou bavit, jak v ní uspějí, uvidíte už příští týden na Seznam zprávách a v televizi Seznam.